Nedostal se na vrchol ze dne na den. Jeho výkony se zlepšovaly dlouhodobě, až se dostal mezi ty nejlepší z nejlepších. Knash Rap se stal synonymem herně tradičních highlightů. Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a pojďme se společně podívat na příběh jednoho z nejlepších AWP hráčů, Kennyho S. Nebudem to nadále zdržovat a pojďme na to. Kenny S se narodil ve Francii v roce 1995 a můžeme zmínit, že není velkou nadsázkou říct, že Kenny s Counter-Strikem vyrůstal. Poprvé hru vyzkoušel, když mu bylo 6 let, a to díky svému staršímu bratrovi Cyrilovi, který v té době Counter-Strike hrál. Když byl Cyril ve škole, Kenny mohl používat bratrův počítač a hrál tak hry, které byly na počítači k dispozici, ačkoliv rodina Kennyho tuto hru neuznávala. On se k ní dostal a později se v ní našel. Cyril v jednom rozhovoru prozradil. Byli jsme s Kennym od sebe 10 let. Když mu bylo 8, byl v té hře stejně dobrý, jako jsem byl já, či moji přátelé. Tak jsme se zúčastnili lokálního turné a díky Kennymu jsme vyhráli. V té době mu bylo 11. Kenny svůj volný čas strávil právě hraním Counter-Strikeu. Po návratu ze školy trávil u hry spoustu hodin. Jeho matka absolutně nesouhlasila s tím, jak mladík svůj volný čas tráví, ale ten si stále po svém zlepšoval své schopnosti ve hře, což vedlo k jeho začlenění do kompetitivní scény Counter-Strikeu ve Francii a v té době objevil nejen své nadstandardní schopnosti celkově a také své cítění pro AWP. AWP byla již od počátku Counter-Strikeu velice důležitou zbraní. Tato velice účinná sniperská rifle umožňuje udělit nepříteli velké poškození, většinou ho také zabít v jedné jediné kulce. Vyžaduje však i trpělivost, přesnost a vysokou schopnost flikovat. Tato sice velice hlučná, ale za to silná zbraň z vás může udělat na dlouhou vzdálenost nepřítelovu skázu. Pokud si schopnost s touto zbraní vytrénujete, jsme schopni s ní dělat zázraky. Právě to se mělo Kennymu na AWP líbit. Když Kenny propadl kouzlu této zbraně a ukázalo se, že je s ní schopen předvádět neuvěřitelné kousky, stal se oficiálně main AWP hráčem. Podle jeho slov si nevybral zbraň, to zbraň si vybrala jeho. Při svém záření na francouzské scéně potkal Kenny hráči jménem Bless a začali spolu hrát na komunitním serveru zvaném The Wall, kde se pravděpodobně podepsala jeho listina osudu jako budoucího profíka světové úrovně. Tehdy si Kenny vysloužil pozornost a začali se na něj obracet zraky nejen hráčů tohoto serveru. Bless o Kennym pověděl. Kennyho si všimli velice rychle. V tom čase jsme já a Malek pracovali na založení nového týmu a jeho jsme si testovali. Pamatuji se, že tehdy jsme si ho nevybrali, protože měl zkušenosti jen s online hraním. A my si nebyli jistí, zda není jen onliner. Já jsem ho ale vždy podporoval. Věděl jsem, že má talent a že jednoho dne může být slavný. Velmi málo hráčům se povede odstartovat svou profi kariéru v nejlepším týmu svého regionu. Kennymu se to však povedlo. V roce 2011 se dostal do sestavy s hráči X6tens, NBK, RPK a Apex v týmu Very Games. Kennyho nástup na offline pro scénu byl cokoliv jiného, jen nehladký. Když měl možnosti dokázat, že nečítuje a že je opravdu dobrý, doběhla ho tíha zodpovědnosti a tlak, což se několikrát opakovalo i později v jeho kariéře. Bless o něm opět promluvil. Bylo jasné, že se Very Games nevyberou. Hodně to pokazal na PXL, což byl první event, kterého se v týmu účastnil. A já si vzpomínám, že byl opravdu špatný. Ale moje mínění to nezměnilo. Byl mladý, na jeho obličeji jste viděli, že je to jen dítě, které přišlo odnikat. A Kenny o tomto momentu také pověděl své. Individuálně se byl velmi dobrý hráč, ale musel jsem pracovat na všem ostatním. Matthew Sadokist Trivet. Myslím, že spoustě týmu nevyhovuje jeho playstyle. Nelíbí se jim jeho agresivita, ale tehdy bylo vidět, že na sobě potřebuje pracovat. Byl to velmi mladý a neskušený hráč. Potom, co ho Very Game nepřijalo pod svá křídla, našel se rychle pozici v týmu Extensive. A ačkoliv z UG vlastně oficiálně nenavázal žádnou spolupráci, zkušenost s nimi hodnotil jako velmi pozitivní a ani tým, ani Kenny nespálili mosty. Konečně po 5 měsících, kdy se Kenny měl možnost zlepšovat, dostal možnost se do Very Games opět dostat. Když jsme tenkrát potřebovali parťáka, rychle jsme sáhli po Kenny. Nejen proto, že jsme ho již dříve testovali, také jsme cítili, že do té hry něco přináší. Kenny, bylo to opravdu něco hrát s lidmi ve Very Games. Byli pro mě jako hvězdy. Vzlížel jsem k ním a nikdy by mě nenapadlo, že dosáhnu jejich úrovně a budu se s nimi moc rovnat. Kenny se svým novým týmem zúčastnil eventů Insomnia 45 a 46 v Counter-Strike Source a obě účasti skončily prvenstvím. Ale ta pravá výzva teprve číhala za rohem. Nárůst popularity tehdy nově vzniklé Counter-Strike Global
Global Offensive nemohlo nechat žádného prohráče spát. Kenny svou mladistvou kariéru vybudoval a zlepšoval v Counter-Strike Source. A přechod na Global Offensive nebyl pro mladíka vůbec jednoduchý. Pokud se na tu hru podíváte blíže, přijde vám, že je Source podobná. Stejná grafika a tak dále. Pokud se ale podíváte na game style a taktiku, zjistíte, že se bavíme o podobnost spíše s 1.6. Kenny nebyl jediný, kdo měl z tohoto přechodu nedobré pocity. Všichni hráči se museli naučit a zžít s rozdílnostmi mezi Sourcem či 1.6. A že rozdílů tam bylo hodně a času na to se přizpůsobit žalostně málo. Byl jsem tím velice frustrovaný. Sotva jsem se ukázal jako profík na Sourcu, sotva jsem dokázal, že jsem dobrý, byla tu nová hra a my jim mohli říct jen tak ahoj Sourci. Jo, má frustrace se prohlubovala. Dokonce i můj manažer byl v betě Global Offensive lepší než já. Všichni se o mě začali obávat. Skoro okamžitě po vydání Global Offensive se tým vydal na Dreamhack Valencia 2012. Kenny se opravdu snažil nesklamat svůj tým a zahrál opravdu dobré playe, hlavně se svým preferovaným AVP. Ani Kennyho zazáření však nestačilo Very Games k zisku prvního místa. Nejsilnější Source tým najednou neměl tak pevnou pozici a na Global Offensive scéně byl nahrazen Ninjas in Pyjamas, kteří dříve hráli 1.6. Tak se zrodila nová rivalita a neschopnost Kennysova týmu předběhnout NIP byla pro všechny jeho členy frustrující. Very Games se skutečně po čase NIP začaly rovnat, ale vítězství proti ním jim stále protékalo mezi prsty. Ale pro Kennyho nebyla tato rivalita jedinou těžkostí. Nespokojenost s třetím místem na SA 13 LAN Finals, kde tým prohrál hru o postup do finále proti týmu Quotic Gaming, znamenala, že ani tehdy si nemohli kluci z NIP změřit síly. To mě tenkrát vyhodili. Ozval se mi manažer, jestli bychom se nemohli sejít na TeamSpeaku, že si se mnou potřebuje promluvit. Já jsem věděl, co se stane. Pár dní potom, co byl z Very Games vyhozen, se tohoto mladého AVPčkaře ujala LDLC. Tým tvořili odpadlíci jiných týmů, jako například bývalý hráč Very Games Apex. Ani s tímto týmem však Kenny nezdolal svého největšího démona Ninjas in Pyjamas. A po neúspěšném třetím místě na Dreamhack Summer 2013 byl společně s Apexem po krátkém působení v týmu vyloučen. Plus po jeho krátké spolupráci s VGOD Game se časem Kenny přidal k Recursive. Před Dreamhack Winter jeho bývalý spoluhráč Apex ho oslovil, zda mají v týmu místo. Kenny nechtěl dělat v týmu změny před nadcházejícím turnajem, ale nabídl mu, že mohou znovu obnovit LDLC po turnaji. Ale LDLC se obnovilo bez Kennyho a toho donutilo napsat kritiku, kde se pustil hlavně do Apexe, ale i do ostatních bývalých spoluhráčů, kteří se k němu otočili zády. V ten moment Kenny neovládl svoje emoce. Pořád vidím, jak se mu třásly ruce, jak v něm proudil adrenalin a bylo na něm přímo vidět, že je frustrovaný a naštvaný. Další měsíc a půl strávil Kenny v týmu Clan Mystic. Poté mu byla nabídnuta role v týmu Titan, kde měl nahradit hráče jménem Shox. Vím, že spousta lidí o mě měla různá mínění a předpoklady, ale na jednu stranu jsem za to byl rád, protože předpokládali i to, že jsem dobrý hráč, což jsem v té době sám o sobě skutečně cítil. Začal jsem se soustředit na to hlavní, na mou kariéru. Po mnoha přetazích mezi týmy a jeho emočních výlevech bylo třeba nahodit zpět Kennyho kariéru. Titan se kvalifikovali na ESL One Cologne 2014 a ačkoliv byli považováni za jedny z nejsilnějších týmů, nepodařilo se jim prodrat ze skupiny přes týmy Dignitas a Cloud9. Po tomto turnaji se proházelo osazenstvo týmu. Kennyho novými společníky se staly Existence, Qli, Apex a Maniac. Po několika malých nevýznamných turnajích, kde tým obsazoval druhá místa, se očekával triumf Titanu na Dreamhack Invitational, ale na konci roku 2014 byla do zad týmu zabodnuta další pomyslná kudla. Qli byl zabanován za čítování, což nejen poškodilo dobré jméno týmu, ale také to klukům znemožnilo účastnit se turnaje Dreamhack Winter 2014. Což znamenalo, že Kenny musel na svou šanci dokázat, že je dobrým hráčem na velkých turnajích počkat. Tato událost znamenala pro tým jistý krok zpět v mentální i herní rovině. Náhradou za Qliho byl v týmu RPK, který se vrátil z herního důchodu, aby týmu vypomohl. To se stalo ještě roku 2014. Na začátku roku 2015 se tým kvalifikoval na další velký turnaj ESL One Katowice, ale opět nastalo prokletí skupiny, ze které se nedostali. Další špatnou zprávou pro už tak velice se trápícího Kennyho bylo vydání patche, kde Valve upravilo fungování jeho dominantní zbraně AVPčka. AVP už nebylo tak plynulé při pohybu a bylo o něco pomalejší. Pro běžného hráče možná žádná velká změna, ovšem pro
profesionály to byl velice zásadní nerv. Tento patch ovlivnil hru profíků. AVPčkaři se museli jinak vypořádat s prací a předměřováním na určité pozice. Museli měnit úhly, pod kterými mířili, a museli se přizpůsobovat velké škále nepříjemností, kterou změna této snajperky přinesla. Najednou to nebylo o skillu, ale o tom naučit se mechaniky určité pozice. Museli jsme se vrátit a přeučit se. A myslím, že protože Kennyho speciální mechaniky byly to, co jej činilo tak dobrým, bylo právě to, kvůli čemu se těmto změnám musel přizpůsobovat déle. Změna AVP skutečně Kennyho ovlivnila. Dokonce vzniklo video, kde se Team Titan vikingským pohřebem s AVPčkem loučí. Skutečný efekt této situace ovšem nebyl vtipný, hlavně ne pro Kennyho. Bylo znát, že Kenny, možná i trochu Guardian, ale hlavně Kenny byl tímto zraněn nejvíce. Titan se v následující sezóně dostali do top 4 PSL Pro League 1, SCL Season 18, Gfinity Spring Masters 2 a DreamHack Summer 2015. A i přes počáteční problémy se novou mechaniku hraního oblíbené Sniper Rifle byl Kenny opět producentem neuvěřitelných momentů, pro které byl známý. Ano, Kenny měl kolem sebe tým, který mu pomáhal, ale když došlo na situaci 1v2, 1v3, byl schopný ji zahrát sám, s velkou pravděpodobností úspěchu. Všechny týmy se znali Titan za nejdominantnější tým a zhodovali se na jednom. Kenny makes me scared. Nechceme hrát proti Kennymu. Kenny mě děsí a nevím, co a jak mám hrát, protože i když píknu jediným pixelem, je jisté, že Kenny mě zabije. Výsledky Titánů však nebyly takové, jaké fanoušci od takového týmu očekávali. Propad týmu přinesl důsledky a podruhé ve francouzské prohistorii přišlo na řadu promíchání týmů. Kenny zamířil do týmu Envious společně s Apexem. Jak Titans, tak nový Kennyho tým byli před proházením hráčů na opadajících liních. Po této výměně však nastal zvrat a Envious si došel pro své vítězství na EM Gamescom proti tehdejší vycházející hvězdě z Dánska Team Solomid. Nebylo to obyčejné vítězství, ale vítězství, které tým vystřelilo vzhůru. Nejednalo se sice o major, turnaj však potvrdil pozice nově sformovaného týmu. Po několika týdnech čelil tým svému prvnímu major turnaji na ESL One College 2015. Envious se snadno dostali z první příčky skupiny B, ale to jim samozřejmě nestačilo. Ve čtvrtfinále rozdrtili tým Navi, následně porazili tým TSM v semifinále. Ve finále je čekal tým Fnatic. Envious byli rozjetí, natěšení a připravení do finále. Všichni v týmu, všichni jejich fanoušci doufali v jejich vítězství. Krims z týmu Fnatic měl ale pro Envious jiné plány. The plan happy, tried to go aggressive, tried to rattle the shots through, but as you saw MBK, he's going full on. He's just ready to pounce on through, and why would they slow down? There's the flash, that's gonna catch Krims out, they're gonna push on through. MBK gets one, but Krims with a spray down, he gets himself the triple, and Fnatic are not done yet. Tím plem otočil průběh celého zápasu a celého finále. Fnatic vyhráli turnaj a Envious se mohli radovat z druhého místa, které ale tolik Kennyho netěšilo. A Kenny na to pověděl, opravdu jsem se snažil být silný, ale jakmile jsme se dostali do backstage, nemohl jsem udržet slzy. Na spravení jejich herní chuti vyhráli na DreamHack Open London, kde ve finále porazili tým Solomid. S novou nadějí, novým odhalením se vydali naproti dalšímu tak vytouženému prvenství, které mohli získat na dalším z major turnajích. DreamHack Kluj Napoka. Opět zářili ve skupině, dokonce porazili jejich oponenty z posledního majoru, Fnatic. Ale pak přišlo dramatické semifinále proti G2 Esports a málem zničilo jejich turnajové naděje. Po prohře na první mapě Dust 2 a potom, co si G2 vybojovali overtime, Kenny cítil, že nálada v týmu je na bodu mrazu. Komunikace stála a tým se velice trápil. To však bylo zlomeno a tým se přes G2 nakonec dokázal přehoupnout až do finále. Tam na ně čekal tým Navi, kde první mapu Train navzdory očekávání Envious vyhráli, ale byla to mapa Cobblestone. And now it's the one versus one, Orc versus Orc, Kenny versus Guardian, and this could be a huge round for either player, and Kenny, he steals it away, it doesn't even matter, there's the shot. And our money for Navi is gonna be reset. Na které potvrdili svou pozici a vyhráli jasným výsledkem 16-5. Pouze 4 roky potom, co vyzkoušel svůj první LAN turnaj, Kenny, kterého už před jeho zářným výstupem mnozí považovali za nejlepšího AVPčkaře, se dočkal svého prvního major vítězství. A co na to pověděl? Věděl jsem, že ta cesta není jednoduchá. Málem jsme v semifinále jeli domů. A pak to přišlo. První vítězství na majoru, bylo to strhující. Bohužel tento turnaj byl tím nejvyšším
pointem, kterého tým kdy dosáhl. Po více nekonzistentních výsledcích se tým rozloučil s hráčem Kyoshima, kterého nahradil Devil. Poté se tým účastnil LAN turnajů, kde ovšem ani v novém složení neměl dlouhodobě udržitelné dobré výsledky. Pak se ale stalo něco, co nikdo nečekal. Další promíchání hráčů na francouzské proscéně přineslo Shoxe a Kennyho do jednoho týmu. G2. Jejich společníky se staly NBK, Apex a Boody. A při lovu dalšího možného velkého vítězství Kenny všem ukázal, proč by se ho měli bát. Simply rude peek into C's. On top of Mustang, Kenny S in heaven. Kenny S with the double kill and the triple for the round and the quad. The action. Kenny, first at the bat, he finds a shot, but he's being pressured up close. He needs Shox to support him. He's watching for a flank, but what? Squad! Oh my god, Kenny gets an incredible kill against Sixer! Are going to rely on Kenny to deal with the players from long. Able to take down one. There's more where that came from though, but for Kenny, it is simply too easy. Meaning Happy will just about survive. Still on 6 HP, gonna go for the push, gets the no scope onto Scream. That's ridiculous, leaving Happy. He's just gonna go straight for the defuse. Kenny getting the timing and he will even get the kill in the end. Wonderful stuff from Kenny. Middle, but it's quickly dealt with and now it's just a cleanup for G2 as they will take that lead back. There he is, Kenny S with a 4K. Which is going directly to, oh, Kenny, yes! Kenny vyrostlo na Counter-Strikeu a čekalo na něj spoustu příležitostí. A poté, co porazil vlastní emotivní já, byl připraven porážet nepřátelé na profesionální úrovni. Mnozí ho znají jako jednoho z nejlepších AWPčkařů na světě. Týmy byly ochotné změnit celé jejich fungování jen kvůli Kennymu, aby se u nich cítil dobře. Tak dobrým hráčem je Kenny Shrubs. A co vy, dámy a pánové, jaká část z tohoto příběhu vás nejvíce zaujala? Napište mi to prosím do komentářů. Také tam můžete přidat jméno hráče, kterého příběh chcete jako další. A samozřejmě se nemusí jednat pouze o CSGO hráče. Ten nejlajkovanější a nejzajímavější pravděpodobně bude v příštím videu. A co nejlepší player Kennyho? Jaký je ten váš nejoblíbenější? Můžete to tam také přidat. Pro další podobná videa budu moc rád za sdílení, lajkování, komentování, odebírání a se s vámi pro dnešek loučím. Mějte se a uvidíme se opět u nějakého dalšího videa. Tak zatím, ahoj.